Baví tě to vůbec? Stejný triky, stejný fóry. Už je to sere zase. Kulák ještě dlouho. Kulák. Jak dlouho? Víš, proč bych se neobětoval? No za půl roku nevím, čas tam není, ale vůbec se to nestahlo. Ha, chápu, máš to těžký. Co budeš pít? Co bychom si dali tak? Kolu. Ty končíš s chlastem? Tak ženskou nejlíp zbalíš střízlivej, hlavně opilou. Tak která to bude dneska? Fešná teta. Tak třeba ti vydrží díl než týden. Fešná teta, čo? Víš, jak má ona daleko od tety? Reálně, že kdyby jsem vykopal, vole, z hrobu nějakýho random temku, vole, tak vypadá jako ona, plus tak zhruba 10 let. Ty pičo, počkej, vykopu svoji tetu. Ještě tak. Ahoj. Ahoj. Oj! No. Všimla jsi, že jsi tu jediná, kdo se usmívá? Jo, přesně tohle myslím. Hej, nepamatuješ si aspoň pár dobrých postupů, já vůbec absolutně nevím zase. Ne, vůbec kámo, nemám ponětí, co se děje. Hej, tak sleduj normálně na poprvé a hnedka piu. Co čekáš, že se teďka stane? No teď se budeme bavit. Tak jo? No pojď, dáme si něco. Rande v klubu, pití, tancování a tak? Jasně, já myslím, že to Dáme ani si do nečekáš. nosu, pojď Hele, krávo. já jsem Petr. Dáme si pod nos, vole. Co si dáte? Hrdličky. Tady ona vybírala. Co máš ne? chuť? Já? Tak já vím, co si dám. Já nevím. Juice. Juice a tonik. Dám ti do toho vodku. Já se furt líbí, jak jeden týpek plešatý. Ty pejča, nech ho bejt, chudák. Borec má víc bitches než ty. A ty ho tady hrotíš. To se cítím uražen, ale asi to bude pravda. Ne, dík, není to zas tak hrozný. A kdyby bylo, tak co bys pila? Tak bych tady ani nestála. Tady to máte, děcka. Jak už to ta typka může vidět doslova známý 10-20 vteřin. Pejčo, protože Borka oprcala u Prahy. Hej vole, ne, já už vím, čím to je, vole, ona bez takhle věří na znamení, vole, a přímo z ty aury vyčetla, jaký jsem znamení, vole. Už to mám. Ty pičo, zdrhej. Myslíš, že jí, vole, může fakt jakože, promiň, ujel mi vlast, můžu jít do piči, sorry, čau. Ujel mi vlak. Je poslední metro. Drž piču. Budoucnost nevidím. Už aby to zdechlo. Vem máma z Ty pejčo, jak to Pojď si víš? sednout. Počkej, to máš jako připravený předem? Co? Jen mě zajímá, kdy přijde ta část, kdy mě zatáhneš na záchodky. Záleží. Brzo. Brzo. Tak to záleží na tobě. Ještě jsem neviděl, že by holka jako ty dělala něco, co sama nechce. Ej brácho, to jsou vypalovačky normálně, že vole, z roku skoč na mě z boku. Hele, budeme to muset trochu urychlit. Tak co tam máš dál? Povídání o rodičích, muchlování na kanapy. Klídek, je pátek večer, tak kam se ženeš? Já spěchám pořád. Jsem novinářka na volný noze. Kurva, mě se že můžu dělat, co do chci, prdela. kdy chci. Ale já vlastně pracuju pořád. To máš jako ve vztahu. Hej, já mám trochu taky problém. nejseš Tam je pořád. explodoval Nejenom motor, mě od explodoval 8 do motor, 5. drž Ale piču. nestěžuju si, vybrala Mě jsem spadlo si. rameno. Protože lidi, kteří mají v životě nějaký cíl, tak jsou... To není můj Hej. problém. Já jsem tě poslouchal. Jasně. Drž hubu, ženská, mám větší Takže problém. novinářka, Do o čem tak prdele. píšeš? To není důležitý. Bavme se o něčem jiným. Do hajzlu skupíčený mikrofon. O čem myslíš, že mluví? Ti dva. Hej, knedlíku. Pičo, mi tady exploduje všechno zás, kurva. Zahodím ho tam. Hej, nebreč mě, furt mě breč. Máš nějakou to? Do prdele. Mladou? Nějakou? Jo. Ne. Tak to jsem to Žumu Matěj, ty vole, to je malé kůda. Je ten mikrofon tady skáč. Tak padej do té díry. Ať No, dobré. ty takhle máma na mým peru. Dobrá, právě mi explodovalo rameno. Dobré. Co je? Pečko, bude po mně. No počkej. A dostal dám Tvoje tvé přítelkyně. osmičku, vole. Co to by na to říkala? Kurva, může mi to spíčený rameno přestat padat do hajzlu. Na sersi negré. Přelíčit se, jasný. Ty vole. A padej do hajzlu, štětka, potřebuji si nastavit rameno. No, dobrý. Furt to nedrží. To je sračka skurvená komouská tohleto. Ty pičo, drž hubu, tady jedu bomby. Hej, už to rameno, ne, furt nedrží. OK, tak pojď aspoň. Mocík můj, ty jsi mi... Ježiš, to je tohle Matěj štětka. můj. Hej, ale já tu štětku tak... Plstí, pičo. Hej, vole, kdyby to šlo, vole, tak já tam vypnu normálně, vole, pravej loket, vole, spánek a jdek zemi. Mě zavolal, od kdy jsme se Kurva, plesko. Ne, fakt, otram na to nevydržím. Kurva.
Pičo, řekni, že jsi se rozešel se její mámou. Ok. Myslíš, že se hněvám? Hněvám. Ale jsem připravená ti odpustit. Ty vole, ona má krk jak žirafa. Teda, ak si konečně přestal hledat tu svoju pravu, můžeme zase mi dát na svou čest, čo? Alebo bude ti vadit, keď to chvíli zostanem? Ano, bude. Get erected. Tak to je prdeli. Ale keby som ti povedala, že na mě nikdy nemyslíš, tak bys ma opravil, že hej? Ne, to bych tě teda neopravil. Jaj. Hej, Nesnažím si predstavovať, že všetky tie veci, čo sme spolu prežili, sú nenutne preč. Nerobím náhodou dobré? Jo, děláš, nic k tobě necítím. hej, já jsem nasral nějakou random ženskou. To je normální. Teďka se skoro z toho křesla rozsekala. Nepůjdem tancovat? To s ženama dělá. Jménem starou. Pam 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 pam. Hej, to jsou fakt ale songy, vole, že normálně že nakažlivé. Oh, backdrip. Já vím, že jsem trsal svojí mámou. Teď ty vole, tady je zase nějaký vyhulený typek. Teďka to seš ty, to je tvůj bratr. Pam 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 pam. Pojď ven! Tak jo! Tak jo! Tak já si jdu pro věci! Tak fajn! Víno! A narazila kosa na kámen. Ještě Počkej, kurva, co vlastně znamená fráze narazila kosa na kámen? To mele, ti řekla tvoje máma tuhle frázi a ty jsi najednou vzpomněl, že to existuje? No ty to zajebal ten týpek. Budu dělat, že jsem to nikdy neviděl, já jsem to nikdy nezažil. jsem neskončil. Pejčo, jaká čorka. Můžeme jít. Pam, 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 pam. Jaká šťaba je znát ty pička? Budu ranovat za ní, ale se střelím jí, vole. Svině nemá ranovat na Bčko. Takže prej to je moje kořist. Proč nebude třeba teďka zakopnout, vole, já bych se tak extrémně zatlemil. Měla jsem trousit drobečky. Jestli mi tady necháš, netrefím zpátky. Už jsme skoro tady. Já bych jí řekl tak zdar. Tohle? Ty vole. Úplně se bojím zeptat, co bude dál. No teď tě zatáhnu na ty Co? Teď bych jí řekl, teď tě zatáhnu na ty dách. Tolik světel, za každým jsou lidský osudy. Ty vole. Počkej, pojď. Neblbni. Ujede mi autobus. LOL. Počkej, prcám, nějaký jako ještě. Ráno mám po závěrku. Tak to Já za chvilku budu jít. můžeš napsat do Ale mě. tohle by nefungovalo. Jak to můžeš říct? Já prostě nehledám kluka, který bude jednochodící klišé. Tak ale to já nejsem to Tak proč to děláš, když tomu nevěříš? Já jsem zjistil, že já neumím absolutně česky, já nevím, co znamená ani slovo klišé. To je pičus. Jako fakt. Ne, vole, tak já tím přemýšlím, kurva. Kliše znamená, já vím, co to znamená, ale já nevím, jak ti to vysvětlit, to je můj problém. Počkej, obtisk identickou kopii stereotypu. Ne, to neznamená. Počkej, původním významu v typografii znamenalo destičku s neměnným, často opakovaným textem. Ne, to kliše neznamená. Dobře, budeme dělat, že jsi to taky neřekla, vole, neumíme prostě česky, vole, já jsem teďka Němec a ty budeš teďka Rusák, vole, tě vybombarduju, pak Já umím česky, já ti to jenom nedokážu vysvětlit. Lol. Hele, přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to jede. Promiň, já už fakt musím. Doprovodím tě. Cikůř. K autobusu, tak stejně tam musíš dojít, aspoň budeš mít společnost. Ale žádný balení. Žádný balení. Tak kam? Mám hlad, svině. Dobrý večer. Dobrý večer. Pizzu prosím. Kolik si jich dáte? Já nechci dík.
Jeden kousek, prosím. Já tě taky nezval, ty pičo. Ty vole. Ty vole, nešetři kurva na mě. Jaký to má? Hej, počkej, teďka přišla ta část, vole, když se kousnou to, já jsem tak zase vyser. Ne, počkej, ne, teďka ji musím zbalit, tak už teďka musím. Chceš? Žer ty svině. Dík. Tak jdem. Hej, mi to skoro sežralo. Já ty pičo, říká si, že nemáš hlav. Hej, vole, co v tom kurva bylo? Ta typka je úplně vyhulená. Čem teda píšeš ten článek? Kdo to je? Teď je absolutně, co mám dělat, vole, tato typka asi nemůžu ho vypnout, že? Ne, ale je to absolutní kokot a všechny to ti pokazí, vole. Dobrý. Já jsem vždycky skončil. Jednou jsem to dohrál, ale vždycky většinu času jsem skončil u tohohle, protože ten pičos mi to absolutně nezesral. On se vlastně bude ptát na jméno, ty vole. No, myslím si, že se jmenuje Lucka. Počkej, Interrande. Jak ty... Hej, vole, a já potřebuji jakože co to je, vole, jak se ta svině jmenuje. Romana! Ne, počkej, to je bakalářská práce. Uvidíme, vole. Hej, něco tam střelím, vole, třeba úplně, co bude vpravo. Já si myslím, že se jmenuje Lucka. Já nevím, vole. To je Filda ze základky. Známe se léta. Tady. A kdo je tohle? Dana, tohle je. Hana, Jana, Dana. Jak? Dana. Hej, kliknul jsem na Danu. Jo? Ty vole, dobré. Musíš být výjimečná, obvykle si jména nepamatuje. A co? Co vy dva spolu máte, co mu řeknu? Sex. Vy dva spolu máte. Co tak vypadá? Nic zatím, nic. Chodíme spolu. Nechodíme. Já mám radši skromný klub. Já jsem to dostral. Jo. Aha. Otřesní jsou. Rád jsem tě viděl. Že já tebe taky. A tebe taky. Hej, dík, vole, takhle jste malej ženy. Tak pojď. A teď mi pověs něco o tom článku. To je složitý. V pohodě, mám čas. Hej, kafe. Já myslím, že jde na vůz, piča. Ona stopuje tramvaj. Ona dobře vyhulená. Co koukáš, voda, vole, co je, vole, voda. I piče, viděl v životě prvně vodu. Ty pičo, já taky. Jo, Obalení. téma čísla nejlepší rande. Takže já jsem jako nějaký pokusný králík z klobouku. Ne, to Teď ne. nevím absolutně Ale o tam jsme čem teda fakt kecá. hrozný. To je máme hrozná. Je škoda, že taková profláklá romantika je jediný, co lidi znají. Pičo. Ale pičku, proč ty je to? Jo, vole, to jsem snad neposral. Ty pičo, a teď... Kurva, Čekle málo se nestihlo. a mě dvakrát kliká space. Do piči. To je jen otázka času. Pary. Čas. Dobrá, Kolik je hodin? tak aktuálně mi někam odlít space, asi ho ani hledat nebudu. Nepotřebuju, jsem moderní generace. Za 10 půlnoc, kolik ti to jede? Celou. Kudy? Hej, já ji nevedu nikam do hajzlu, vole. Jsem bude na konci cash. Jsme tu z druhé strany. Já se to nějak obejít. Jo, ale my to přelezem. Hej, piči, já budu starý! Ty abych tě zahodil, vole, ty celkem... Už kliká jenom jednou. Ne, kliká 1000krát. Ruka! Ej, nestihla to rýb! Brachu, já jsem tady ta alfa, vole, já ti říkám, vole, tam nejedeš. No, výborný. Kdy tě jede příští? Ráno. A kde bydlíš? Daleko. No, tak to je výborný. To je.
Hej, myslíš, že mi to skončí dobře nebo špatně? Dobře ti to skončí, ty jsi úplně frajer, ty úplně zbalí. Já si myslím, že mi teďka řekne ne, svině jednu mi vrazí, vole, a odskáče do pičí. Ty teďka pozveš totiž domů, myslím. Já musím napsat ten článek. A nechceš to napsat tady? Pomůžu ti. Počkej! Jo! Dobrý? Ej, kurva, jsem tady ta alfa. Jo, musel jsem mít si pomoct na telefonu, ale to je v pohodě. Nikde se nikdo neptal, to je zajímavé, že? Tak, pojď romantický ending. Hej ty vole, ono má úplně hrozný.